vítám vás u dnešního videa a zase rozbalujeme. Chodí toho teďka nějak hodně, no a jediný, co stíhám, je rozbalovat, no, opravdu super. Dneska je to teda můj super box, zase s jídlem, ale tentokrát to bude taková fakt verze pro mě a mám na to už teďka chuť a jsem zvědavá, co tam bude. A má to být nějaký fit box, měly by to být jakoby zdravý, nějaký zdravý věci, prostě po těch Vánocích se to tak jako hodí, že jo, každý chce začít jíst zdravě, jo, takový ty vánoční předsevzetí zhubnout a takový. Takže myslím, že tohle je prostě box takový adekvátní teďka k tomu času, co teďka je. No, je dost těžký, takže jsem fakt jako zvědavá, co tam bude. Tak zase tady máme nějaký letáček a co nám píšou. Fitbox potěší vaše tělo i duši, začněte nový rok zdravě a poznejte novinky a tipy, které vám přinášíme. Tak jo, jdeme na to. Se to těším. Co bylo? Mám tady nějaký attractive tea. Očistná síla, dvakrát fermentovaný pure. Zelený čaj, svěží kopřiva, voněvý eukalyptus, sametový černý rybíz, takže nějaká sada čajů na očistu, či co? Každé já si to teda přečtu. Kde to je? Opravdová očistná síla je skvělá kombinace zeleného a černého čaje, kopřivy a dalších bylin, které pomohou vašemu unavenému tělu znovu objevit svou vnitřní sílu. Skvěle se hodí v období podzimu a jara, když se cítíme unavení a vyčerpení. Perfektní čaj, takže na ten se těším, ten se hodí. Dál. Z tohle až takovou radost nemám, protože vím, jaký to je a znovu už to možná ani nechci. Je to zase Patifu prémiová tofu paštika a tohle je nějaká delikates, to by mohla být dobrá. To není jsou nějaký zvláštní jako příchutě. Tak ta by třeba nemusela být špatná a dám jí šanci třeba s nějakým ryžovým chlebíkem nebo něco. To by nemuselo být třeba špatný, tak jo, dám tomu ještě šanci. To říkám vždycky, že? Ha. Tak dál. Co tu máme? Je tady od Alpra sojový čokoládový mlíko. Tak a tak tohleto pitíčko jenom malý. Už jsem si měla a byl to výborný, nebo neměla? Já nevím. Já. Toto. Zajímavé drčko, tady se. Mám se skládat takhle z takových dvou částí a je takový zatahovatelný, to je hustý. Tak dobře, asi jsem to neměla. Není to přesvazený. Je to hrozně dobrý. Ježiš, to je výborný. Taková tyčinečka to je. A dole je takhle polomočená. Mňam, fakt jako výborná. Tak, pak tady máme veggie, carrot, beetroot, brokoli, nějaký chipsy, veganský. A ty už jsme s toho měli a hrozně nám chutnaly. Si dáme tady takový malý ček. A to jsou fakt dobrý. Oni vypadají sice jako, tak jako zajímavě. No tady to vypadá ještě normálně, ale mají tady ještě takovou tady jako zelenou variantu. No je tam brokolice, mrkev a co to je řepa? Beetroot, nevím. Ale jsou úplně výborné.
od doktora Edgara tady tahle ta raketníková obecná kaše a ta je moc dobrá, tu už jsem měla a mám tam ještě jednu a tady mám ještě další. Fakt je moc dobrá, takže vyzkoušíte, není přeslazená, takže kdo nemáte rád taky přeslazený kaše instantní, tak tohle je fakt super a moc dobrá. To je v každém boxu, já už nevím, co s tím mám dělat. Od Špaka, tatarčka. Omáčka tatarská, bez vajec, veganská. A já mám pocit, že už jako si můžu založit sbírku s tatarskýma omáčkama, protože ten tatarek mám v ledničce už aspoň 5. A zase tak jako často to nejíme, no. Takže to asi trošku porozdávám po rodině, protože jako jich mám fakt hodně. Tam jsou tady nějaký organic corn snack Biosaurus s nějakou mořskou solí, takže asi nějaké jako lupínky nebo lupínky, bramborky, nebo něco takového. Ježiš, to je spaďučky. Takový malý dinosaureček. No, hezký. No. Tak je strašně dobrý. Tak já tady dál vezmu nějaká firma Vasa. Original Crisp. Takže tady nějaký takový zase a křupavý chlebíčky. Jo, ty budou dobrý. A myslím, že jsou právě třeba k té paštice tady. Ukažte. Orsa. Má to orsa. A má to i takový hezký jako otvírání na té krabičky, že to je znova uzavíratelný. A jsou to takovýhle chlebíky, tak to vypadá úplně dokonale. Které můžky, moc nevadí. Jsou takový fakt jako úplně ten uhličky. Tvrdý. Jako hodně tvrdý. Ale chuťově jsou moc výborný. Taky tvrdší a suchý. Ale zase fakt jako chutný tak jako dietně. fakt jsou moc dobrý jako. Je na takový samotný chroupání, klidně. A jinak s něčím. Lahutka. Je, oni tady se ještě jednou. Super. Tak to je bezva, tak to mám radost. Nejsou jiný, ne? Jsou všechny stejný. Jo. Jsou stejný. Jo, tady máme. Akvily, pomeranč a grapefruity. Frutimo. To už jsme by se měli. Jo, to je to s tou hezkou láhví, to bylo hrozně dobrý. Jo, známe. A nevím, jestli jsme měli taky grape, nebo ne. Takový osvěžující, fakt není, zase není to přeslazený, což já jako fakt nemusím, když je něco strašně přeslazený, hlavně tady ty vody. Já mám potom ještě větší žízeň, je to prostě nechutné. A tahle je moc dobrá. Je to takový fakt osvěžující, moc dobrý ten grab. Další věc, tím se nikdy nic neskazí, a je to Aquila neperlivá voda. Takže tu si hned zabavuju. Já piju jenom vodu. Jsem tam nějaký ten juice ještě mám ráda, ale takový ty vyloženě minerálky, slazený, ne. Takže tohle se hodí vždycky. Trocha té hydratace, že? Další tady máme, je, tak to bude dobře. Zase Smarty. A nevím, jestli je to zase energeťák, já nikdy nevím, jestli je to energeťák nebo nějaký, jakoby, nějaký sladký pití jenom. Extrakt z meduňky snižuje stres, uklidňuje, uvolňuje, zpříjemňuje spánek a zajišťuje dobré zažívání. A mírně perlivý nealkoholický nápoj s meduňkou a příchutí manga. A ne, tohle... Jo, bez kofeinu, takže tohle není energeťák, protože někdy tam je energeťák Smarty a tohle je teda jenom nápoj. Tak to chutná. Oh my god.
Multitask. Taky to není až tak šíleně přeslazený. Je to, je to dobrý. No, že je to takový sladký hodně, ale ne až tak jako nechutně, takže je to fakt moc dobrý. Jo, to je dobrý. A pak je tady... To už taky asi začínám sbírat. To už mám aspoň troje. A je to babičina volba, špaltová mouka hladká. Já už fakt myslím, že mám aspoň, že teď už mám třetí. Protože se mi to fakt nakupilo ze všech těch boxíků. Ale tak je, mamka z toho občas něco peče, tak to podaruju mamince. Ježišmarja, kde se z toho si byla mouka? A poslední věc, to už mám taky po třetí. Opravdu, já to teďka jako sbírám všechno. Ale to nám tam myslím dali jen tak. Že to myslím, e-mail mi něco psané, že tam dají něco navíc. Takže je tam zase tady ten, tahleta jakoby marmeláda na pečení a opět stejná příchuť vyšeň. Takže to už mám taky třetí, no. Tak to asi taky ještě podaruji. Tři marmelády obrovský asi nepotřebuju. Ne? Tak tohle je teda celý, tenhle boxík. Já jsem si úplně nadšená. Musím říct, že to je asi pro mě, z mýho pohledu, nejlepší boxík, co jsem zatím jako za celou dobu všech boxíků měla. Protože jsou tam takové zdravé věci, fakt jako věci, které se hodí, jsou fakt dobrý. A i takové docela jako novinky, které jako ještě nikde nebyly tolikrát. A takový ty, ale prostě většina těch věcí byla fakt super. Já jsem z něj nadšená, takže mi už takhle do popisku, mi nic napište, do komentářů mi napište, co si o tomhle boxíku myslíte vy. Já jsem z něj teda jako nadšená, mě se fakt hrozně líbí. A s tomem to tady všechno tak nějak sníme. I když on jako radši je vždycky ty sladěrny. A vůbec tady ty sladkosti, ty on jako nejradši, ty já zase tolik nemusím, já radši ty slaný věci. Ale občas to sladký jako taky dobrý a tohle je takový jako zdravější, že jo? Takže super. Jo, boxík se fakt povedl a myslím, že jako kdyby byly jenom takovýhle boxy, tak bych se vůbec nezlobila. Mě by to vůbec nevadilo, by fakt jako dobrý věci. Já radši takový ty, no, zdravější. Tak až na bramburky, tak mám radši právě takový ty chlebíky, mám na to vždycky takových těch chlebíků, takových těch dobrůtek zdravých, zdravýho mlsání. Takže tak, no, já doufám, že se vám video líbilo, já se vám těším se u dalšího, mějte se krásně a ahoj!